Předám slovo paní architektce Štěpánkové, která bude mít taky prezentaci o urbanistickém vývoji výstaviště. Tak, já děkuji za slovo. Nejsem úplně moc zvyklá mluvit na mikrofon, ale pokusím se, aby mě bylo dobře slyšet. Já jsem si připravila prezentaci o tom, jak vypadal ten vývoj výstaviště z urbanistického pohledu. Jaké byly vztahy s městem, výstaviště a města. Jaká byla závislost toho vývoje stavebního a urbanistického výstaviště na tom, jak fungovalo v které době výstavnictví. A samozřejmě tam taky zmíním ty hlavní kompoziční principy urbanistické, které se v jednotlivých etapách toho vývoje objevovaly. Rozdělila jsem to pro takovou přehlednost a srozumitelnost na čtyři hlavní etapy. První je samozřejmě vznik výstaviště v roce 28. Potom je to etapa 50. a 60. leta, kdy se výstaviště poprvé ve velké míře přestavělo pro potřeby strojírenských veletrhů. Potom je to etapa 70. a 80. let, kdy se rozvíjelo dál výstavnictví, dalo by se říct, do té dnešní podoby. A potom etapa od 90. let 20. století, čili současnost. Začneme rokem 28, to jsme si teď poslechli. V Brně vzniklo na svou dobu unikátní, velmi moderní, velmi progresivní, velmi nadstandardní výstaviště. To, že právě tady vznikl tenhle ten výstavní areál potom, jak uvidíme, mělo dlouhodobé dopady a pro městu to přinášelo výhody ještě dlouhá desetiletí poté. Samozřejmě bezprostředně potom, co ta výstava skončila, to nebylo úplně tak růžové. Tohle už jednou zaznělo. Tohle je ten soutěžní návrh. Tady vidíme podobu, v jaké se výstaviště realizovalo. Teď je docela legrační, že to mám otočené vzhůru nohama. Já jsem se pokusila všechny urbanistické plány, které budu v téhle prezentaci ukazovat, srovnat tak, aby vždycky měli hlavní vstup tady nahoře, aby to úplně nemátlo někoho, kdo není zvyklý se na to výstaviště dívat, aby to nebylo z jedné, z druhé strany. To je jenom takové rychlé vysvětlení. Tady v tomhletom návrhu se objevil ten hlavní urbanistický kompoziční princip, ten monumentální nástupní prostor, tomu odpovídající potom hlavní veletržní palác a dvě osy, podle kterých byly uspořádané všechny ostatní menší pavilony. Ten koncept se ukázal být hrozně silný, životaschopný a v podstatě dodnes platný. Kdokoliv by chtěl něco navrhovat nebo přemýšlel o nějaké podobě té přední historické části výstaviště, tak musí na tenhle ten koncept nějakým způsobem reagovat a počítat s ním. Tady vidíme regulační plán města Brna z té doby. Tady je zajímavá jedna věc, tohle zase o těch vztazích s městem. Tady je zajímavé to, že vidíme, že v tom místě ten regulační plán končil, čili výstaviště v té době bylo umístěno na periferii, to je jedna věc. Druhá věc je ta, že se počítalo už tehdy s tím, že na výstaviště bude navazovat nějaká rekreační zóna, která, jak vidíme, byla plánovaná až v řece Svratce, čili jakoby to zájmové území výstaviště už tehdy bylo daleko širší. A samozřejmě tam vidíme i daleko víc těch sportovních navržených staveb. Ještě taková drobná zajímavost je, že tehdy se vůbec v těch plánech neobjevil areál Bauerovy rampy, Bauerova cukrovaru a zámečku, s tím už se tehdy nepočítalo, přestože, jak vidíme, máme ho tu ještě dnes. A tím už se dostáváme k té další etapě. Ve stručnosti jenom zmíním. Samozřejmě to, že byl dostavený ten krásný moderní areál, bohužel na to navazovalo to, že přišla krize a během 30. let ten areál samozřejmě fungoval, ale nebylo to úplně období šťastné, období prosperity, které vyvrcholilo nebo bylo zakončeno využitím pro armádní účely těsně před druhou světovou válkou a potom samozřejmě válkou. Při těch osvobozovacích bojích byl areál dost poškozený. Ale znovu k těm 50. letům. Právě díky tomu, že město Brno mělo k dispozici tenhle ten moderní areál, navíc ve výhodné poloze, z tehdejšího pohledu ve výhodné poloze uprostřed republiky, jakoby ze Slovenska i z Prahy vyhlíženo byl ten areál uprostřed tehdejšího Československa. Díky tomu se podařilo docílit toho, že se v Brně začaly pořádat napřed strojírenské výstavy a potom strojírenské veletrhy. Už tady vidíme areál dnešního výstaviště před tím, než se začaly budovat haly pro strojírenské veletrhy. To znamená, že vidíme původní areál výstaviště a kolem jenom volné pole a zahrady.
Tady už je areál v roce 59. Tady vidíme, že ten urbanistický koncept byl obohacen o takzvanou třetí osu mířících pavilonu Z. A byly vystaveny nové pavilony F, H, B, C, čili opravdu výrazným způsobem se ten areál ještě zvětšil. Tady bych chtěla říct na tomhle místě jednu věc. Ty původní výstavní pavilony pro výstavu soudobé kultury byly stavěné v podstatě jako jednotlivé exponáty, jednotlivé expozice, že jednotlivé firmy nebo instituce měly vlastní pavilony. A ty pavilony byly stavěné jako sezónní, počítalo se s provozem pouze od jara do podzimu. Ta výstava trvala od května do září. Stejně tak tomu bylo v případě těch prvních velkých hal, které se stavily pro strojírenské veletrhy. Ty haly byly stavěné jako sezónní, nepočítalo se s vytápěním. Byly bohatě prosvětlené denním světlem, což bylo v tehdejším výstavnictví žádoucí a potřebné. Říkám to proto, že tohle je třeba jedna z věcí, která má dopad do toho využití a do toho způsobu užívání výstaviště ještě v dnešní době. Potom následovalo období velké prosperity rozvoje výstaviště. Začalo to prvními strojírenskými veletrhy a na to první období budování těch velkých výstavních hal navázaly další rozvojové plány, ve kterých se uvažovalo s dalším a dalším rozšiřováním výstaviště, tak, aby to odpovídalo potřebě veletrhu. Stojí za zmínku, že v té době ten veletrh se celý rok připravoval. Ten veletrh trval několik týdnů, dneska trvá strojírenský veletrh 5 dní, tehdy trval 3-4 týdny. A celý rok se připravoval. Protože zájem o něj neustále stoupal, tak v těch rozvojových plánech se počítalo s dalším a dalším rozšiřováním veletržních kapacit. Na tomhle plánu z roku 72 dokonce vidíme, že zázemí, to zájmové území výstaviště bylo definované daleko šířeji. Zase vidíme, že se výstaviště tím svým vlivem dostávalo až k řece Svratce. Nakonec se ale výstaviště tímhle způsobem nerozšiřovalo a to bylo proto, že došlo ke změně charakteru výstavnictví, nebo ke změně způsobu, jakým se ty veletrhy výstavy pořádaly. Místo toho, aby se pořádal jeden veletrh jednou za rok, pro který bylo potřeba budovat obrovské kapacity, se veletrh začal členit do řady menších akcí, které se začaly pořádat v průběhu celého roku. Říká se tomu takovým jako žargonem odborným překonání sezónního charakteru výstav a taky specializace. Na původním strojírenském veletrhu bylo úplně všecko. Auta, zemědělské stroje, textilní stroje, potravinařina, prostě všechny obory, které dneska mají samostatné veletrhy. Takže to byla ta specializace a překonání sezónního charakteru. Čili jinými slovy, místo aby veletrhy potřebovaly stále víc a víc a víc plochy, začaly pořádat více akcí v těch stejných pavilonech a plochách, které měly k dispozici v průběhu celého roku. Mělo to dopad do podoby výstaviště ten, že se ty starší haly postupně rekonstruovaly pro ten komplex těch starších hal ve východní části, to znamená tady Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, plánované Ečko, se uvažovalo, že se adaptují na celoroční provoz a propojí se sítí pasarelu těch krytých chodeb pro komfort návštěvníků, což se podařilo zrealizovat. A pro západní část výstaviště se někdy v těch 70. letech začalo uvažovat s konceptem velice efektivně uspořádaných v ortogonálním rastru situovaných hal, které by umožňovaly právě ten efektivní provoz. Ještě jedna taková zmínka, která s tím souvisí, co jsem neřekla, s tím taky souvisí, s touhletou změnou, která se odehrávala od 70. let, taky souvisí to, že se ve výstavnictví začaly používat výstavářské systémy, což obrovským způsobem zefektivnilo, zrychlilo výstavbu expozic a taky to umožnilo pořádání veletrhu v průběhu celého roku. A teď se posouváme už jakoby s mnohem blíž směrem k současnosti. Tohle to je urbanistická soutěž, která proběhla v roce 1993 na areál výstaviště. Mám tady z ní na ukázku dva návrhy. Ta soutěž tehdy měla tři hlavní cíle. Měla za úkol navrhnout nějaký kompoziční princip pro umístění nové výstavby v areálu, protože se stále počítalo s tím, že veletrhy se musí rozvíjet tak, aby se udržela ta kvalita, že se musí průběžně starší haly nahrazovat novými, nové haly modernizovat a na to všechno bylo doplňovat to technické servisní zázemí a na to všechno bylo potřeba najít vhodný prostorový koncept.
Potom se uvažovalo s dopravním napojením na město, na městskou dopravní síť. A důležité byly i vazby na město. Zase tehdy byla definovaná především vazba na rekreační areál Riviera a ten centrální zelený pás uprostřed výstaviště. Výsledek té soutěže byl takový. V podstatě to dopravní napojení se v té podobě, jak se tehdy navrhovalo, jak se s ním počítalo, uvažovalo, se podařilo zrealizovat. Dneska má areál výstaviště velice dobré napojení na dopravní okruh. Dalo by se říct, to je jedna z našich hlavních výhod. To, že přijedou návštěvníci i vystavovatelé přímo z dálnice, přijedou, zaparkují na výstavišti a ta dopravní zátěž se nepřenáší dál do města, tak jak tomu dřív bývalo, kdy při strojírenských veletrzích bylo celé Brno ochromené dopravou z výstaviště až dál, tak dneska je tohleto velmi dobře vyřešeno a je to jedna z hlavních výhod. Vazby na město se nerealizovaly v tom rozsahu, v jakém se o nich tehdy v té soutěži uvažovalo, ze dvou důvodů. Jedním z nich bylo, že na straně města byly problémy s areálem Riviera, který byl potom na více než 10 let, nebo na dlouhou dobu, ať se nevymýšlím, byl na dlouhou dobu uzavřený veřejnosti, takže moc nebylo co s čím propojovat. A na druhé straně, na straně výstaviště, nastala změna ta, že výstaviště koupilo Messe Düsseldorf a začalo ho opravdu cíleně proměňovat v ten komerční uzavřený areál. Takže toto byly dva hlavní důvody, proč se jakoby z obou stran přestalo o těch vazbách výstaviště město uvažovat a přestali se nějakým způsobem řešit. No a nová výstavba v areálu. Tady vidíme, že oba tyhle soutěžní návrhy, které tu mám a v podstatě i další, přinesly opravdu nové a zajímavé kompoziční principy. Ale bohužel se potom ukázalo, že pro potřeby toho výstavnictví nestačí jenom zajímavý kompoziční princip, ale že je potřeba taky přihlédnout k těm provozním potřebám a k tomu, aby to nějak efektivně fungovalo. Proto se potom ve všech dalších masterplánech, které, nebo rozvojových plánech výstaviště, které následovaly, počítalo opět s tím ortogonálním umístěním těch nových hal. Tohle je situace v roce 96, poté, co byla dokončená rekonstrukce pavilonu G. Ta historická křídla pavilonu už byla ve velmi špatném technickém stavu a musela být nahrazena novými velkoprostorovými halami. A na tomhletom konceptu, který vznikl ve spolupráci interního oddělení architektů tady na výstavišti, konkrétně pana architekta Millera, jeho kolegy, a ve spolupráci s autory pavilonu, kteří jsou taky tady s námi, tak se podařilo docílit toho, že ten pavilon G opravdu, podle mě to takový klíčový moment v té urbanistické transformaci výstaviště, protože on jednak reaguje na tu historickou hlavní osu a nádherně ji respektuje a současně nastoluje ten systém těch ortogonálních a tak racionálně uspořádaných staveb v západní moderní části areálu. Tady vidíme další rozvojový plán, který tu zástavbu v západní části navrhoval takovýmhle nějakým způsobem. Něco z toho se podařilo v pozměněné podobě realizovat, něco z toho samozřejmě, jak to u rozvojových plánů bývá, zůstalo jenom na papíře. Další takový pěkný urbanistický moment byla výstavba pavilonu F, který zase takovým citlivým způsobem převádí ten systém těch ortogonálních hal a reaguje na tu třetí osu. Takže vytváří ten moment, kdy se tyhle ty dva kompoziční urbanistické principy velmi zdařile potkávají. Tohle už je krátce před tím, než se stavěl pavilon P. Zase vidíme, že trošku ty původní plány se mění, když potom dojde na opravdovou realizaci konkrétních staveb. A tohle je pavilon, jak ho znám, výstaviště v podstatě v dnešní podobě, která pro tu dnešní dobu zatím ukončuje ten stavební vývoj, to znamená, takhle nějak vypadá ta moderní západní část výstaviště, ale takhle vypadá v době konání akcí. Tady si dovolím ještě jednou přebliknout tam a zpátky, abyste si mohli vychutnat ten rozdíl. Hrozně často se setkáváme s tím, že slyšet, že výstaviště má spoustu volných ploch, které nepotřebuje, které jsou prázdné. Pochopitelně to tak některou chvíli vypadá, ale skutečnost je taková, že to jádro té veletržní činnosti, ta podstata, pro kterou to výstaviště je, jak má fungovat, to je právě tohle. Tohle je z loňského veletrhu Techagro, a je vidět, že opravdu ten areál byl využitý, dá se říct, do posledního metru, do posledního městečka.
A teď, když se podíváme od historie do budoucnosti, tak můžeme skončit pohledem na rozvojový plán, ale protože budu mít příležitost ho představit ještě jednou samostatně, tak bych na tomhle místě skončila a předala zase slovo panu architektu. Děkuji paní architektce.